té vile Vilém, ten zahradník Valech, šnitlík žampiony pěstoval a Faleš držel na nevěru, měl rád ženu dceru, chodil s paní Ješkovou. To je o tom mordu v krči, Tonka, jakým ten starý vyhrožoval. Prasák jeden, všichni jsou stejný. A nevlastní dcera ta dávala bacha, nad tou mrtvou dívtkou dělala prej chacha, že bude mít z toho mordu tu ze mnoho věcí do svý výbavy. Samej mord. Hergot, proč jsou lidi na sebe tak zlí? Hele, Metoděj, nech toho. My tě tady s Fandou vystřídáme. Fando, tu naší. Tak jo, ono se po ní dobře usíná. Jsme pravá patrola, prošti pítku hezkou, vedla jí po Praze, tou zelenou cestou, vedla jí po Praze, tou zelenou cestou. Na kamenním mostě dva frajeři stáli, divili se kůze, kde tak mladou vzali, divili se kůze, kde tak mladou vzali. Já nic neukradla, já jsem ještě mladá, zeptejte se na mě celá Praha, zeptejte se na mě celá Praha. A ty jsi moje nejmilejší racajdár, racajdár, racajdíčka. A ty jsi moje... Těpéro, Egone, hele, Tunka, Egon je tady. Dej mi Redku, ty kluku. Hele, nebo travuj Fando, ať jí dohajám. Jen si vezměte, slečno. Egone. Já ti musím něco říct. Co pak se stalo, slečno Havlová? Havlová? Antonie Havlová. Tak ty víš. No, ty jsi spisovatel, ale nevíš všechno. Já ti to řeknu. Už se mi o tom nic dál, jak na to furt myslím. O čem? O tom, jak pojedu do nebe. Víš, tam na konci světa čeká nebeský Anton. Čeká na mě a taky na ty druhý. Aby nás odvez pryč z týhle pozemský všinárny.
dobrý večer. Ježišmarja, to je Barbora Upejpavá, no tě Bůh. To budu mít na cestu pěknou gesellschaft. Tak jsem tady. Tak prr! Tak rychle to nejde. A proč pak ne, Andělíčku, můj strážníčku, teď mě to před hodinkou slíbil velebnej důstojník. A já zase říkám, že všechny duše nejdřív musí přijít do očistce. A pak teprve můžou být přeložený do nebe. Tak snad, aby jsme už jeli. Je teprve 3:45. Musíme počkat do půlnoci. Kdo umře ještě do 24, musí s námi nahoru. No, also, už jsem tu. Guten Abend, meine Herrschaften. Pane Duše! Oni jsou ten konduktér. Tak to bych chtěl direkt erste Klasse rovnou do nebe, co to bude koštovat? Rovnou do nebe? To nejde. Nejde, nejde, to říkají oni. Oni se asi neznají vědět, kdo já jsem. Tady se šaunujou moje parte, pane Hybels, Oberskonduktor, a jedem. Tak jenom žádné kvalty. Ozbrojme se trpělivostí nebes. A hele, nejsou oni, Barča? Já vás neznám, pane. Nezná, to je dobrý. Ona mě nezná. Co pak oni nechodili do kafe mimo za Milantrichovy ulici? Psst, netah nahlas, teď už jsem tam dávno nebyla. Já rychtý, od té doby, co jsou stará a ošklivá. Pane pán, od té doby, co muženík u nich prohrál všechny peníze ve ferblu. Psst, hué, musí to plásnout tak nahlas, ferbl je hřích. Já jsem malej andělíček, co dva křídla nesu. Ten hlas bych měl znát. A křídla hodím na ramena a už si to nesu. Tak, pane Antoušek, odezrou ten hotel a furt se jede. Tak je dnesky stíka, rozumělo? Oni mi náladu neskazili. Já jdu do nebe a jsem ráda, že můžu tomu pozemskému jamrtálu ukázat záda. Vždyť je to Tonka Šibenice. No Richtig, je to ona, tam mě nesměla nikdy do gongálu. Portýr je nosil, kde mě i černej špejc vždycky na chodu. Tak na co ještě čučíme? Musíme počkat do půlnoci, jestli nepřijde ještě nějaká dušička. A jdou na kolo s dušičkou, popoženou tu káru, nebo jim kopnu do mlíční dráhy. No prosím, asi s tím chováním by někdo chtěl do nebe, pane Hybels. Tady nemáš co komandovat, Mungo. Tak co je, starý Patriko, jedem nebo nejedem? Tady není můj štafl, já tomu nehodlám tvrdnout. No pánbu s námi, a slíp pryč. A má vyřidilku ta ženská, co to jsem nezažil, co jsem mrtvej. Tak rozuměli, oni luftkonduktor od americký houpačky. Vždycky jenom nebeský strážník. No jo. A oni mají vůbec prýma nebeskou fazonu. Který raní červánkým svítěj na nose. Prste zobák! Poslouchaj, oni se mnou si nasmějí takhle. Nastupovat, nasedat, netlačit se, prosím. Netlačit se, co pak to neslyšeli. A vůbec to tady nemají ST klase, to mám z tohle kontejet v jednom vagónu. Pro pána Boha s takovouhle ženskou. Jen se nenaparu, já buď ráda, že jednou pojedeš s CK privilegovanou pražskou holkou. Hele, můžeš si vzít auto, a nebo to žen pěš šourem s tou svíčkou a panenským vyhancem. A ti je prokletý pozemský živobytí. V Tomky Šibenice bude teďko prýma nebeský andělíček. Zapadni! Hotovo. Směr očistec. Jedem! Thank you.
Poslušně hlásím transport ze země. 3 duše. Předveďte duše. Moment, moment, jako že jsou první, když na první nebo co? Ne, nebav se, já na to čekám už 52 roku. Zdrzastí se, hát, nejdál dojde. Já přece tady nebudu čekat, až mě tam pomluvíte, vy polohedvávný kavalíři. Ticho v nebi, ticho. Duše se posadí na lavici. Dovolej, abych se představil. Moje jméno je Mungo, kafe Mimoza, Blantrichova 8. Prosil bych po Aufenthaltsbewilligung, povolení k pobytu v nebi. Počkejte, až budete volán. Ale nešlo by to drobátek dřív. Já mám totiž strašlivě na kvalitě, abych si to nechal něco koštovat. Co vás to napadá? Barbora Upejpová! Jsem to mohl vědět, antisemitismus. Jste, prosím. Chcete něco uvést na svou obhajobu? Obhajobu? Ale já přece vedla vždycky zbožný život. Z vašich materiálů vysvítá, že jste zbožný život pouze simulovala. Jste pokrytec. Ale velebnu to nejvelebnej pán, mi přece slíbil, že přijdu přímo do... Do pekla! Až. To je zprostárna, to je svinco, já do pekla. Kašlu na vás, na všecky. Já vám to ukážu, přidle mizerna. Já vám to ukážu. Kašlu na vás, na všecky, když jsem na vás nevěřila. Pane Mungo, kafe mimo za Melantrichova ulice. Hier, si mohu sloužit, prosím. A já bych tady zkysla. Jak dlouho bude ta komedie ještě trvat? Buďte klidná a čekejte. Čekala jsem dost dlouho, 52 let se chystám na tenhle vejšla, pak chci rovnou do nebe, nebo jim tady s tím zamíchám. Držte zuba! Tak co vy můžete uvést ke své obhajobě? Šmajzrael, obhajoba? Přece to je dobrý obhajoba. Kdybych byl věděl, že budu potřebovat obhajobu, tak bych si byl za doktora. Prosím jich, pane nebeský prezident, tuhle si prohlídnou moje parté. Tady to všecko stojí. Zítra bude v Prager Tagblatu, pozici v tribuně. Já jim drobátko kousek přečtu. Hluboce dojatí. Sdělujeme smutnou zprávu, že odešel na věčnost velevážený pan Mungo. Ten velevážený pán, to jsem prosím já. Šéf nejchvalněji známé kavárny Mimoza, Praha 1, Melantrichova 8. To byl pěkný pajzer. Mluvili by jiná, že bych ji tam byl běval, pustil. Melantrichova 8, od 9 večer koncert dámské kapely. Pěkný koncert. Brnkali tam na ní něry, jako když zabíjejí vši. No, oni ausgerechnet rozumějí komorní hudbě a nevyrušujou. Muž vzácného charakteru, to jsem prosím taky já, tak to tu stojí, prosím. A Prager Tagblatt má přece zaručeně spolehlivý zprávy, kulantní firma. Dovolte. Prosím, pane nebeský prezident, prosím. Pojďte to do pekla. Mein Gott, 500 káček v petle. Za to ale peklo máte zadarmo. A je, služebníček, pánové, pan Schneidberger, pan Kroubiček, pan Kopecký, úctivost, služebníček, pánové. Antonie Havlová. No, konečně, tak o co jde? No, rušení nočního klidu, znečišťování veřejných míst, rušení veřejné mravopočestnosti, veřejné násilí, těžké ublížení na těle. No, děkuju pěkně. 32krát policejně trestaná a 3krát, ne, 4krát soudně. Ale vždycky nevině. Nevině, pane císařský, republikánský, zemský soudní rado. Vždycky nevině, jakože žiju. Dožije, je tady ještě naživu. Sakra. Já zapomněla, že už jsem mrtvá. To v tom rozčílení. Antonie Havlová, vám přece také nějak říkali. Říkali. Každému přece nějak říkali. A vám? Mně říkali Tonka Šibenice. A můžete mi říci, jak jste k tomu jménu přišla? Ne, do toho jim nic není. To jsou moje soukromí záležitosti a o těch já nevypovídám. A když jim to není rek, můžou mě štandopede hodit do pekla a zatopit, až mě poteče terpentín z očí. Po soukromých věcech nemluvím, kdy mě roztrhali a basta. A vždyť jste tu historku vyprávěla i zaživa. Jo, to bylo něco jiného.
Když mě u halánku někdo zaplatil pět štamprla, tak jsem mu to řekla. To byla moje taxa, ale nutit se nedám. A tak, no mohu vám posloužit éterem. Podívejme, tak oni nebeský zástupové si taky dávají do trumpety. Máme tady po ruce skleničku. Ale nedělaj si nádobí, nejlíp se pije od pramene. Páni. To je klasa. Tou halánku nečepovali. No a budete teď vyprávět? Teď budu, vysoký svatý zoudní dvore. Ale ono už to ani není pravda. Když se to stalo 12. srpna 1892. Tedy před 30 lety. Jo. To jsem tenkrát byla zaměstnaná v salonu paní Kautský. Moc nob lokál. V Platnerský ulici. Vím. Roh Žatecké. Oni to znají. Snad k nám taky nechodili. No, ticho! No nemusej se stydět, pane soudní dvore. To byl náhodou moc nob podnik. A chodili k nám páni z nejlepší společnosti. Tam taky chodili. Ticho, vypravujte dál. No tak tedy. U madam Kautský v Platnerské ulici. A byla jsem nejkrásnější z dam. Daj pozor, ať se nezadusej. Když jim řeknu, že jsem byla nejkrásnější z dam, tak tomu můžou věřit. Dneska už jsem stará coura, ale tenkrát mě říkali modrá Tonka. To promluvě modrý oči. A že jsem nosila modrý atlasový šaty, prolamovaný punčochy a lakový střelíce. Moc velká štramanda jsem byla. A když jsem se šla dolů do salonu, vždycky už na mě páni čekali. A všechny dámy jako kolegyně mi záviděli. No a co bylo toho 12. srpna? Jo, toho 12. srpna. To takhle byla zábava v nejlepším, když najednou přijde inspektor od policie s jedním bachařem od trestňáku. Zaslechli jsme, jak se stará rozčiluje a jak ten inspektor říká, že toho má dost běhat z jednoho pufu do druhého. A že když bude Kautská dělat těžkosti policii dneska, takže bude dělat policie těžkosti Kautský zítra. To se ví, stará si s nima nechtěla nic začít. Tak svolala všechny dámy do Fortzimru. A tam se nás tajnej ptal, jestli by některá z dam nechtěla jít do trestního k Ferdinandu Prokupkovi. Paní Kautská řekla, že dát jistý 10 zlatých extra. Ale žádná se nepřihlásila, to je jasný. Jedna se přece přihlásila. Žádná se nepřihlásila, vysoký soudní dvor. Celá Praha přece věděla, že bude Prokupek zítra oběšenej, protože uškrtil 3 děvčata. Jednu u Brandejsa, druhou v Krči a třetí vláka do Lesejčka u Hodkoviček. Příšerný chlap. Viděli jsme jeho fotografii v pražském ilustrovaném kurýru. Starý pobuda, poďobaný. Člověku bylo zle, když už se jenom podíval na fotografii. Fytajkso. A on ten Prokupek si přál tu poslední noc mít u sebe holku. Proto k nám ten inspektor přišel. Že prý, když má být někdo oběšený, tak mu musí jeho poslední přání splnit. Ale žádná se nepřihlásila. Jedna se přece přihlásila. Dlouho se žádná nepřihlásila. A tak mě napadlo, abych tam šla já. Tak, tak. No a tak jsem táhla s tím bachařem až pod věž.
a do trestňáku. A tam mě zavedli doceli k tomu Prokupkovi. On vám si byl ještě podobnější než na té fotografii. Měl na sobě zamazaný trestenecký kvádro. Já jak jsem ho viděla, tak jsem si myslela jen už, abych byla zase venku. No ale vím, co jsem dlužna svýmu povolání. A tak mu povídám, viděla jsem vaši fotografii v Kurýru. A hned jste se mně líbil, proto jsem přišla. A on mě na to řekl, abych mu... Blezla na záda. Ne, ještě zprostěji to řekl. Ticho. A jo, já se tady o tom nebudu šířit. Mně by to bylo trapný. A já měla pořád takovej strach, aby mě snad taky nezaškrtil. A najednou mě přišlo líto. Pořád jsem musela myslet na to, že si zítra pro něj přijde Vošlek. A tak jsem mu řekla, chtěla bych tu trochu ostat. Zabručel zase něco podobného. Ano, ano. To už věděl. To už nemusíte opakovat. Ale bylo vidět, že ho to potěšilo. No a tak jsme se bavili, jak se dalo. Ptala jsem se ho na jeho maminku. A on řekl, že snad ani žádnou neměl. Ale čím díl jsem tam byla, tím víc se mi zdálo, že je rád, že jsem tam. No a pak už začalo být ráno a to si pro něj přišli. Tak to bylo v Vysoké svaté soudní dvore. A tím to vlastně všechno začalo. Protože když jsem přišla do svého pokoje u madam Kautský, našla jsem na nočním stolku z papendeklu šipenici. Tu mi tam postavili moje kolegyně dámy. S takovýma věcma se přece nedělají vtipy, že jo, Vysoké svaté soudní dvore. Tak jsem to roztrhala, lehla jsem si. A večer v salonu si ze mě utahovali, že prý mýho šamstra povejšili a jestli to taky nebude nějaký Prokupče, aby je tady všechny zamordovalo. A čím víc jsem se zlobila, tím víc mě ty potvory heftovaly. A začali mi říkat Tonka Šibenice. I hostům to vyprávěli, pomyslej ta sprostota. Moji frajeři se pak na mě ani nepodívali. Nakonec mě paní Kautská vyhodila. Odešla jsem z Platnerský a vzali mě na Klárově u Modrý nudle. U Modrý nudle? A to nebudou znát, to je takovej docela malej puf. To nebylo se salonem u Kautský ani k přirovnání. A vědi, co mi tam nejvíc chybělo. No, co pak? Gramofon. Pamatuju na ten velký gramofon u Kautský. Ano, to jsem ano. Tak ráda tancovali, hráli. Ty jsi moje tak Ticho. Skandál. Rcajdička. Ticho. A ty jsi dál. Moje nejmenejší racajdá. Zbláznila jste se. Lidi řekli dál. Vyprávět, zakatr. Ano, tak tedy, Kautská modrá nudle, to bylo jako nebe a dudy. A stejně to s tím Prokupkem přišlo za mnou až tam. A já musela odejít i od Modrý nudle. Pak už mě zbyla jen ulice. 30 let jsem tam chodila. Ale pánbu zaplať. Každý večer jsem našla aspoň jednoho frajera. Nula dies sine linea. Ty řekli něco z prostýho? To je latinsky. Znamená to žádný den bez štrichu. No tak to jo. To jo. A vědí, že mi tam Tonka Šibenice už zůstala na furt. No konec už mi to bylo docela fuk. Antonie Havlová, chcete mi odpovědět ještě na jednu otázku? Pro mě, třeba na 10, jen se zeptají, co jich zajímá. Antonie Havlová, proč pak jste šla tenkrát k vrahovi Ferdinandu Prokupkovi? Vlastně, já ani nevím. Snad proto, že mě bylo každého hned líto. A že jsem od jak živa taková dobrá trouba.
Amen pravím vám, že publikáni a nevěstky předcházejí vás do království nebeského. Antonie Havlova, vaše je království nebeské.